ČR Telematice pracuji jako technik radiových technologií. Mojí prací je servis a údržba zařízení, které se podílejí na komunikaci mezi hnacím vozidlem na trati a pracovištěm dispečera nebo výpravčího. Náš pracovní den nemá žádná pevná pravidla, každý den je úplně jiný. Ráno přijdeme do práce a dozvíme se od dispečerů, co nás čeká. Máme samozřejmě plánované údržby nebo nějaké činnosti, ale když přijde porucha, tak má tu největší prioritu a program celého dne se může hravě změnit. Nejzajímavější na tom je asi ta časová rozlehlost technologií, které jsou nebo které máme v údržbě. Jak od počátku de facto železnice až po současnost, až po moderní technologie. Jsme na stanovišti elektrické lokomotivy řady 380 a naše práce spočívá v tom, že se staráme o radiostanici. Používáme různou měřící techniku, anténní analyzátory, simulátory sítě, radiotestery, které nám dokáží otestovat funkce radiostanice, i když není ve skutečném provozu. Já když jsem nastupoval do ČR Telematiky, tak jsem měl obavu z toho, že tam nastupuji jako nováček a znalosti, které mám, tak nebudou stačit. A moji kolegové mě hodně pomáhali a nenechali mě v tom. Práce u nás je hodně různorodá, neustále se učíme novým věcem a případní noví zájemci nemusí mít strach, že by to nezvládli, pokud budou mít chuť se učit. ČR Telematika mi pomohla skloubit dohromady zájem o železnici, zájem o elektroniku a zájem o IT technologie. Z toho širokého spektra benefitů, který dostáváme, tak pro mě jsou zajímavé třeba právě stravenky, levné volání anebo příspěvky na nějaké sportovní aktivity. Budoucím kolegům bych asi vzkázal na začátek být trpělivý, určitě pečlivý ve své práci a co nejvíc se naučit od svých starších, zkušenějších kolegů. Vydržel jsem tady tak dlouho, protože mě práce baví, zajímají mě radiové technologie a líbí se mě různorodá práce, kterou dělám.